a já jsem se vítám vás u doplníkového videjka k tomu videjku, co už dneska vyšlo. V tom videjku jsem se bavil o vlastně tady tomhletom eventu, o tomhletom eventu, o tom výdejním automatu a na konci toho videjka jsem říkal, hm, nevím jak získat lisko, nikde to tu není napsaný. Skončím natáčení a přísám pět minut na to, se v garáži tady objeví event na to lisko. Takže si ještě v rychlosti řekneme, jak novýho Poláka získat. Jsme na to. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Jak teda získat nový polský sedmičkový metko LIS 52 CS 52 LIS že je velmi zajímavý tank, velmi v rychlosti si prolítneme statistiky. Uh, velmi zajímavý armor na věži, na věži, na věži to vypadá, že to bude mít velmi dobrý armor. 80 mm efekt uh, nominálního pancíře na vrchním plátu s tím letím úhlem znamená, že to bude mít taky velmi dobrý armor. Uh, nemám tady bohužel připravený blitzhangar, aby jsme mohli inspektnout ten armor víc dohloubky, ale už jenom takhle podle těch statistik a podle toho, jak je ten armor layout udělaný, velká nominálka tady, velká nominálka tady, tak ten armor bude velmi zajímavý. Tadyhle tomu dobrýmu armoru napomáhá ještě velmi zajímavý dělo, slabá pene, 158 AP ani ne 200 mm hýty, ale máte 290 AP alfu. A reload budete schopni stáhnout kolem 8,5 sekund. Docela dobrý aim time, Přesnost OK, na to, že máte 290 alfu, je to OK. Hlavně ten gun Link vypadá velmi dobře. 6 stupňů deprese, 47 maximálka, 19 couvání. To jsou asi ty nejzásadnější statistiky, které jsme potřebovali vědět. Uh, teď už víme, že Lisko je trošičku plečkojný, co se týče maximálky, ale má dobré dílo a dobrý armor. A teďka, jak ho získat? Otevřete si teda Tankotron Event, no a tady máte prostě bednu, automat. Uh, Vy kliknete já už jsem bohužel klikl, vy máte tady ty mince, tady ty mince, uh, máte tři defaultně, uh, za jednu minci si zapnete hru, kliknete tady na tu páčku a ona se vám zapne mise, jako mě například, udělujte poškození a získejte hvězdičky, 100 poškození 100 hvězdiček a mám na to 15 bitev, to znamená, že já teďka 15 bitev potřebuji dávat co největší damage, aby jsem nafarmil co nejvíce hvězdiček. Za ty hvězdičky, který se acquirenete, tak samozřejmě progresujete tady v tom eventu. Samotný tank jde získat za 20 pohárků, to znamená musíte klejmnout tohle a musíte klejmnout ještě minimálně jednou. Pokud chcete i tadyhle Camouflage arkádový automat, který vypadá asi nějak takhle, nebo nějak takhle, nebo nějak takhle, nebo takhle. To Pokud se mi extrémně nelíbí. Pokud chcete obě ty odměny, tak musíte ten event splnit celý. S tím, že ty poslední stage to eventu už přece jen nějaký čas zaberou. Vidíte, že tam těch hvězdiček na udělání už je opravdu hodně. Já zatím nemůžu zjistit, jaký mise budou následovat po týletí. A předpokládám, že to bude něco podobného. Buď damage, nebo zkušenosti, nebo killy, nebo mistrovský oznaky, MK první, druhá třída. Uh, myslím si, že na nějaký takový brdo budou ty mise. Uh, a já si myslím, že to by jako takhle quick info k tomu, jak získat Lisko. Stačilo. V rychlosti jsem se lognul ještě na svůj kontributorský účet, kde mám samozřejmě neomezen zdroje, tím pádem vůbec mě nebolí utratit 7000 goldů, aby jsme si toto Lisko ještě ukázali na videjku. Na tomhle účtě jsem vlastně ještě nevkládal tu minci, takže vám můžu ukázat, jak to vypadá. Uh, máte tři mince, zapnete si hru, zapnete hru a uh, je tady to opět stejný na ten damage. Uh, Buyout toho liska, pokud nemáte vůbec nic splněného v tom eventu, je nějak 7000 goldů. Já teoreticky můžu si ještě tady claimnout tady to kamo, můžeme se na to lisko hodit kamo, v zásadě, v zásadě proč ne, ještě se mi tady objevily nějaké tanky, děkujeme, děkujeme. Já jsem dlouho na tomhle tom určitě nebyl, dáme se takhle do primárních a máme tady tančisko. Já si ho teda v rychlosti vybavím, hodím si na něj všechny, všechny záležitosti. Hodím tam na něj tady to nový kamo. Vybavím ho klasickým, klasickým setem vybavení, to znamená dvě opravy a adrenalin, zurek a favorky a samozřejmě nějaký amo. Máte docela slušný, hečka, máte 90 amo kapacity, takže co se munice týče, tak můžete dělat docela brikule, a to se. Týče tohohle toho, já bych pravděpodobně, pravděpodobně bych zvolil Refined Gun, protože čas zaměření není vůbec špatný, ale ta přesnost docela jo, ten Refined Gun by to mohl pěkně uh, vylepšit. Asi tady nechám vylepšený armor, protože jak jsme se bavili už ve videjku dřív, uh, ten tak má velmi zajímavý armor, uh, asi bych to nahodil takhle, takhle bych asi vozil listko. Dáme se s ním bitvu nebo dvě a uvidíme jak tenhle ten stroj, jak se chová, jaký jsou jeho silné a stránky. Moje první uh, moje první bitva s Liskem ever, tak uh, doufám, že to nebude úplně nějaký šílený provar. A máme tady bitvu, máme tady teda moji historicky první bitvu s Liskem. Uh, je to na Yukonu a jdeme teda na to, jdeme vymyslet něco. Dra jediný Lisko, zatím se nenašlo ještě moc odvážlivců, který by. Vyhodili 7500 goldů za tank, který jde pravděpodobně udělat free-to-play. Já si ani vlastně nejsem jistý, jestli je ten tank udělat free-to-play, nebo jestli je ten event udělaný tak, že budete muset prostě něco dokoupit. Že, vás, že z vás VGčko prostě bude chtít stáhnout nějaký ten reálný peníz navíc. Každopádně k tanku. PBR texturky vypadají moc hezky. Ten tank je pěkný, o tom žádná. Ta maximálka, vidíte, že tady je prostě tohle maximálka těch 47-48 skopce víc to prostě nepojede. 8,4 sekundy reload, jak jsem říkal, bude to... ten base nějaký 9,5, jde to stáhnout o nějakou sekundičku, no a... hnedka, jak jste mohli vidět, tadyhle, jak mířím na ty tanky, nebo na toho Lea, to dělo není zas tak špatný, to dělo není vůbec zas tak špatný. Spodle se tady až ale 4 tanky, to není úplně jako příjemný. Trošičku se tu bojím možná, maličko, kapánek. Ale mohli bychom si vyzkoušet armor proti té E25. Se. Trošku se bojím toho Smashera. Protože jak všichni víme, jak Smashera je takový fajnový balanco balancovaný tančík. No a ta alfa, ta alfa u toho Lizka je moc pěkná. V momentě, kdy jste schopný vlastně prostě poslat troll za 300, tak to je moc nice. Takhle on mě probil, já musím jít dopředu. Protože já jsem asi, já jsem si nasral do Smashera. Jsem si nastral to v Smashera, to není vůbec dobrý. Tohle je přesně důvod, proč nehraju týr 7. Proč je všechno pod týr 8 pro mě mrtvej týr. Protože vy můžete mít sebe lepší tank, můžete mít sebe lepší hráč. A prostě, když se Smasher rozhodne, že vás klikne, tak vás prostě klikne. Já ani nemám reálně chuť hrát další battle s tím Liskem. Viděli jsme, jaký to dává rány, viděli jsme, jak přesně je dělo, viděli jsme pohyblivost a víc vidět nepotřebujeme. Nehraju sedmičky, nebudu hrát sedmička, kategoricky odmítám hrát sedmičky. Protože je veře smasher a ten týr je totálně unplayable. Takže tohle by bylo teda uh, Lisko. Velmi zajímavý tank, pokud se k němu dostanete, tak vám přeju hodně štěstí, ať vás neklikají smashři. A tohle by bylo to asi všechno k tomu tomu doplňkovému videu na Lisko. Já doufám, že se vám to video líbilo, ačkoliv teda ten gameplay byl dost tragický, ale doufám, že chápete to, že opravdu nemám chuť tady čekat, než se mi vrátí do bitvy a jít do další bitvy, kde třeba opět potkám smešra a dopadne to úplně stejně. Takže já vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám video líbilo, a doufám, že jsem vám řekl nějaké informace ohledně tohoto nového tanku, byla to naštěstí výhra, můžeme se podívat ještě rychle na staty. Dal jsem tři rány, 11 damage a vidíte, že nejsem ani nejhorší na staty, jsem třetí nejlepší. Jo, ja, takhle, v takovýhle kondici je public v roce 2022. Tak jo, to by bylo všechno a my se vidíme u dalšího videjka u streamu. Mějte se zatím moc pěkně a ahoj.